Ubisoft uvádí 69. díl Assassin's Creed a vsadím se, že než vyjde Zaklínač 4, tak vyjdou další 3 díly Assassina Omega Lul XD, ale ten začátek se mi hodně líbí, to je cool, to je hodně cool. To mi docela dost připomíná Tarojku, tam byl taky trailer, kde letěl Orel a pak letěl Connor po stromech. To jsou Connorovi vlci z DLCčka. Tady už běžím, jo? A nemůžu si to zběhnout sám? Ubisoft, já chci hrát, nech mě běžet. Taruji ty jméno, tak to bude těžký si na zapamatování. A tamhle máme rovnou cíl k eliminaci. Tak jo, dík Ubisoft, já jsem říkal, že chci jít rovnou do akce, to se mi líbí. No, konečně pořádná zábava, žádný, víte, jak trapný tutoriál, jak v starých dílech, kdy vás zavřou do arény a odaraš 3 útoky, paroveč 3 útoky, udělej 2 obrany a věci, co nikdy doslova nepoužiju, protože jsou slabý. Aha. My ho nemáme eliminovat, jenom na něj udělat bububu. Já ji škoda. Já myslel, že kuchne mě nějakého templáříka. Mám nápad, uděláme cosplay na Jacka Sparrowa. Kapitán Jack Sparrow. A kde máš loď? Ukradnu si tvojí. Jen co tě... Co? Jak jsi mě všimnul? Já jsem chtěl říct, jen co vás všechny eliminuju. A ani mě nikdo neviděl a najednou jsou všichni naagarovaný na mě. To co je? Já si normálně stěžuju, že chlapci stojí metr od sebe. Já zabiju jednoho, oni si nevšimnou. A nechají se eliminovat stealth a pak tady stojím vzadu, nikdo mě nevidí. A jsou na mě naštvaný a jdou po mně. Tak to je scam. Tohle je doslova scam. Jo, dobře, mlácení v cutscéně, nechám si líbit. Alespoň ukážou nějaký kombíčka, který v té hře nejdou mimo cutscénu. Jop, přesně tak. Jak ho sejmul. Bude tady dvojitý zabíjení. V Black Flagu se mi to nestalo, že by do mě zautočili 2 na 1. Možná to tam nebylo, i když já jsem měl ty nejlepší meče ve hře, ale nestalo se mi to. Ale v Tarojce to bylo zábavné, když do mě zautočili 2 na 1 a já je mohl jakoby v té pidi cutscéně, když to řeknu takhle, eliminovat. Mám ju. Jaj, no tak, tutoriále, come on, zrovna jsem si tady vychvaloval Ubisoft, že už tady nejsou. Občas se jako hodí, abych věděl, co mačkat, ale to se můžu podívat do nastavení. Pomáháš nám tam zezadu, jo? Střílíš, pomáháš, jo, dobře ty. Časy se mění, bugy zůstávají. Tohle moto si musím nechat patentovat, to je totálně skvělý. Tak jo, hoši, ukažte, co umíte, mám teďkon totálně skvělý katany. Takže jsem hej a samuraj a pořád BTV Ubisoft čekám na samurajský asasíny. Oh, já jsem zabil 6. Já jsem to bugnul, já jsem to zase rozbil. Máme to. A můžu zase opravit Kafku a nebo někoho nabrat do posádky. Počkat, co to je. Rozebrat a dostanu parachy. Oh, proč tohle nebylo v Black Flagu? Cool Ubisoft, milion z 10, miluji tento díl. Zdravíčko, nenech se rušit, bal ženský dál, já jsem přišel na pivčo s Adévalem. Tak kde pak je Adévale? Nějaký problém, hošku? A už jdou po sily. Ten je dobře namol podle těch pazvuků, co u toho vydává. Tak jo, hoši, dáme si pěstní souboj, tak to si nechám líbit. O, tady to drtím líp jak tyjo Hateman Kenway, tady jim dávám totální sadu, i když Hateman Kenway byl super v tom, že všechny házel o barely a sudy a házel na ně židle. Oh, ledovce a sníh, omg, tak toto miluji, to neměl žádný asasín doteďka, to má možná tak Valhalla, ale jinak sníh a led nikde není. Skvělá změna prostředí, to se mi velmi líbí, mám savenout tyhle naše. OK, tak ty už asi nesavenem. Tak nic, to bylo asi nějaký naskriptěný. Aha, já je mám pomstit jenom, OK, a mám na to 3 minuty, abych měl 100% synchronizace. Ale to nikoho nezajímá, to jsou stejně otravný úkoly, jako doslova u odposlechu máte
nepozorovaně, že jo, získat informace a všude okolo jsou keříky. Co vám řekne ten quest na 100%? Nepoužívejte keříky, lmao, takže ani náhodou Helio, vysovte na to ti z vysoka, víš co? To nedává žádný smysl, schovávat se v keříkách je asasínském. Pojď sem lodi, ona narazila, ona se zničila, to je hňup. Tak 2 ze 3 máme. Počkat, kam zmizela ta loď? What? Kam zmizela? Tak ještě tuhle. Dobře, dobře. Ale počkej, otoč to, dělej, otoč tím kormidlem. What? Co je zabilo? Oni narazili všichni do ledovce, no to je moc. Pipí dřáci. Odplouváme, hoši, koupil jsem nějaké vylepšení paru naší lodičku. Hurá, jo, to je vončo, teď s těma OP kanonama to potaháme. Vyhovuje ti tato póza létání pod kormidelníku, jak si stojí v tom vzduchu? Vyhovuje ti to? Na co koukáš? Nechceš jít dolů? Stop, kapitán, ten vítr mě odfoukne a já odletím, když stojím ve vzduchu, ale tohle je hezký, ten ohňostaroj, jej. Ten byl i, myslím, ve dvojce, tam byl jeden festival, ale nebyly tam takhle nádherný ohňostaroje. Wow, ten měsíc žlutej, hustý, to se mi mega líbí. 1 000 000 z 10. Dominus Sanctius Patre Indominus Rex, teda co? Můžeme si tady konečně užít kostelní atmosféru, protože ta byla v... Teď nevím, jestli dvojce nebo Brotherhoodu, už jsem zapomněl, kde jsme byli v tom kostele. Jo, ve dvojce! Tam vlastně Ezio bojoval s tím knězem na konci. By mě zajímalo, jestli tohle je ten stejný klášter, když tady máme šlohnout jablko a ráje. Kudy se tam jdem? Jo, aha, mně se tady postaví cesta, dobře, to beru. Doslova vědí, že nikoho tady nebaví líst přes ty karaviny, víte jak všechny díly? Jste museli oblézat celou místnost a skákat po divných dlaždičkách z parastarý civilizace, z nějakého divného Mataroše a tady vám to rovnou postaví cestu, protože a už to nikoho nebaví po 10 dílech šplhat, tak tady to máš zadáčo. A ani nemusím skákat ven, dobrý, on vyjde sám, to vypadá. Nebo já tady vyběhnu a můžu jít na další misi, ne? Asi jsme tedy nedostali to jablíčko. Aha, tady to nevypadá moc dobře. Oh, WTF, my jsme zničili kostel, to jaký barbaři jsme. Doslova ničit kostel, to dělá jenom největší barbaři. My jsme zničili asi celé město, co? Mám takový pocit. Nebo my ne, prastará civilizace, na co jsme to sáhnuli? Já jsem mi myslel, že jdeme paru jablko ráje a tam byl nějaký divný, nevím, vypadalo to jak přiblížený mikroskopem proteinový spike koronaviru, nebo jak se to jmenuje. Prostě jakýhokoliv věru asi tím pádem a spustilo to tohle, tak to není ale hezký, to se nám nepovedlo. Jo, hele, adévalé a... Pěkně, tady taky můžu běhat baráčkama jako ve Tarujce, to se mi líbí. Adévalé a Achilles, tohle se budete zodpovídat, asasíně, tohle nebylo v plánu. Tohle je velký, špatný, takhle to nemělo dopadnout, ale líbí se mi ten parkour tady, jak je to ladný a jemný celý, to je fakt úžasný. Musím pochválit tenhle díl, ten se mi líbí víc jak Black Flag, nevím proč, ale přijde mi, že všechno je tady takový rychlejší, promakanější, plus ten příběh je maličko zajímavější. Mega si užívám gameskování tohodle. Utíkej, jdou po nás doslova všichni asasíni, co tady jsou, protože... Nejsou spokojení s tím, že chceme od nich odejít jen proto, že jsme zničili celé město. Dobře, tak budeme teď templář proti asasínům, tyjo, to se mi maličko i líbí, protože asasíni chtějí mír, jak jsem řekl už ve Tarujce za cenu, že budou vládnout lidi a templáři chtějí vládnout lidem, aby byl mír, což je lepší, protože, jak vidíme, asasínských dílů je už 20 a mír pořád není, protože lidi jsou hňupové a vždycky si to pokazí. Takže my potřebujeme, aby vládli templáři tvrdou rukou, až z toho všichni no radši to říkat nebudu, ale víte, jak to myslím, je potřeba, aby převzali tu zodpovědnost a konečně nastal ten mír, jinak nikdy nebude. O, tahle mechanika se mi líbí, to je z mulťáku. Protože já jsem zkoušel mulťák v... Tak, mami, já jsem zkoušel multiplayer v
Revelationu a Brotherhoodu a tam přesně je tohle kolečko, kterým hledáte ty ostatní hráče. A oni to sem přidali, jak jsem řekl, ty mechaniky tady jsou mega hustý a zábavný. O čoření skladiště, jak v Black Flagu. Moje sice zábavná, ale neoblíbená činnost, protože za ní jsou tak malý odměny, že je lepší zaříznout dvě lodě, nebo spíš potopit. Zaříznout posádku a potopit loď a za to mám dvojnásobnou odměnu. Co to, jak mě seknul? Já tak nenávidím tyhle těžkooděnce tady v tomhletom rogu, protože... Kde je ta pistol? Pistol! What the fuck? Sakra, dělej, střel ho! Dělej! Počkej, ne, hele, jo. Já jsem lepší pistolník, bum, tak. Ale já nemám rád ty těžkooděnce tady v rogu, protože já do nich dám útok a oni dají do mě ve stejnou chvíli a oni mě seknou dřív, oni mají hrozně rychlý útoky. To se mi v předešlých dílech nestalo, tam měli pomalý. A škoda, oni si mě všimli, škoda. Já jsem doufal, ty vogo, že zabiju ty dva jak v Black Flagu, nebo ve Trojce. Jak je naberete oba dva nebo jednoho pod druhým, ale nevadí. Tak a teď to skladiště. Přijdu zase hoši a šlohnou to. Počkat, co? No, odfláklá animace, ale dobře, nebudu si stěžovat, cool. Posádko, jsme hrdí templáři a musíme dobít tuhle asasínskou pevnost, je to jasné, jsem zvědav, jak mi to půjde s těma novodobýma mechanikama, já říkám novodobýma, ale když tady je ten hustý kulomet... Jenom mi zatím chybí ten minomet. Minomet je vždycky nejsilnější a podle mě ho nic nepřekoná, ale musím si ho teprve koupit. Ty karaso, to dobře der tím kulometem. Teď tu loď. Já na ní nevidím, kde je. A to je jedno, kašlu na loď. Kde je ta věž? Já nevím, kde je ta věž, já vůbec nevidím, do který mám střílet z těch všech. Oni jak tam jsou nalevo, asi tak půl metru od té dané věže, ty... Červený kolečka. A tahle, tak vůbec nevím, která je ta pravá. A ještě jedna salva a máme, yes, ten kulomet je hustej. Ten je peckovní. Jak tam ještě jede ten minomet vedle naší lodě? No poběž. Tady nemáme zabít důstojníky, ale jenom nějaký hlídky tady na věžích, dobře. Doberu, to zní jednodušeji. A teď, kdybyste po mně parusím nestříleli, hezky to podlezl, protože mé životy nejsou zarovna největší, tak pojď ty lumpe, koho pak to tady máme, aha, já nemůžu, je to zablokovaný, tak nevadí, musíme být v anonymitě, to kolik jich tam stojí, tam je tak 10 vojáků, wow. Já tady nemám žádnou pomoc, já jsem tady sám, se mi zdá, tady není žádný z mých chlapů, tady není nikdo z mé lodi, jak v Black Flagu, tam se všichni rvou a tady jsem na to sám, dobře no, alespoň si užiju víc zábavy. Budiš, chlapci. Když to chcete po zlém, pěkně jsem ho majznul. A ty budeš poslední, ne? Ještě na minimapě dva jdou. Jo, ještě dva. Mně se zdá, nebo alespoň všimnul jsem si, dřív jsem si toho nevšiml, ale teď jo, jak koukám víc na tu minimapku, takže do mě může jít max třeba 5 až 10 vojáků a zbytek stojí vzadu a čeká, až se paruně uvolní místo v boji. Něco jako konec AC1, jak tam šli po vlnách do vás. A je to je velký špatný. Tak pojď, zabijeme vůdce pevnosti. Aha, ok, to je nějaký boss fight hustý. Takže tady nezabijeme jenom toho klasického... kdo tam vždycky byl, nějaký kapitán, co se nechal zabít ze stolu, že jste ho jenom kuchnuli Hidden Bladem a měla ruce nahoře. Tady asi budou vždycky takhle nějací asasineští důstojníci. A nebo to má jenom jedna tahle pevnost příběhová, já nevím, to je moje první. Budeme muset to zjistit, je tady ještě nějaký barel? Aha, tady už nejsou barely, po který bych ho hodil, tak moment, tak já potřebuju tohle, tak. A do něj, tady konečně využiju ty hůky, já jsem je vůbec nevyužíval v Trojce a myslím, že i 4 tam byly, nejsem si jistý, nepoužíval jsem to, přišlo mi to zbytečné, ale tady se to celkem hodí, ho zaháknout, hodit vozem a plácnout ho po zádech mečema a je po něm, těma mýma hustýma katanama. Ale desynchronizačka hezká, zajímavá, jako to bylo v tom, jak se to jmenovalo, v Liberation. Rogue a Liberation mi z těch starých dílů přijdou fakt jako hodně zábavný, ty mechaniky a to prostředí se mi líbí nejvíc, nevím proč.
že třeba AC2 a Brotherhood je super, ale je to pořád to stejné dokola. Jo, jasně, obiješ klíčník a na to vám kašlu, tohle mě nezajímá, ta synchronizace. No tak máme pevnost, Britové, je to vaše. A bacha, je tady nějaký schovaný asasín, protože mám kolem sebe zase ty divný růžový třpitky, nějaký asasín mě miluje. Já ti dám asasíne, zrovna tě mám, jak vylítla ta sekera do vzduchu. Já si chci zkusit docela tu sekírku, ta zní docela zajímavě, tu jsem ještě nepoužíval. Konečně tady zase jdou barát zbraně ze země. Pánové s kloboučkama, můžete jít prosím hezky po mně, děkuji vám velmi. Ti gentlemanové s kloboučkama tady jsou celkem fajnový, dobrý, tento karát jsem se vyhnul. Co dělám? Odzbarujit, odzbarujit. Pěkně, pěkně. Hej, au, to bolelo. Necháš toho, pidíš víku? Pěkně, pěkně. To je trošičku jak Ezio, tenhle ukončovák. A teďkon by to chtělo zničit, ty zásoby si jedem. Žádný pikle tady nebudou, hoší. Jak je to okamžitě uspí, to je dost dobrý. Au, kdo tady do mě střílí, má je to uspat, dělej plyne. To má být jedovatý plyn, tak ať je to okamžitě sejme, jak zuřivá injekce. Tady ještě daru, hej. Kotel s jedem, zničíme taky. Jak jsem řekl, totálně hustý mechaniky, užívám si víc jak Black Flag. A těch taríčků a karavinek, co tady můžete vymyslet. Nechápu, jak to, že takhle paromakaný díl má být jakoby jenom vedlejšák. A nemá to být nějaký pořádný hlavní asasín. Tady ještě třetí a měl bych to mít. Aha, asasín, ani to na mě neskoušej. Tebe dolů. Si myslej ty asasíni, ne? Jak mě trefil za skoku, dobře. Tak já zničím tohle a mizím z oblasti. Jo, už ten jed začíná působit na ně. Všichni se tady udušte jedem, já mizím pryč. Já si přijdu jak Garen s tímhletím myslivským skinem. Jo, dejte jim tím kulometem a náraz, máme jí. A teď kulomet do posádky, dělej, zakotvi to, šup šup. Kulometná palba do posádky, tenhle rotačák se jim fakt povedl. Pojďme, bum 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 bum, ty karáso, toto smažím, easy peasy. O, další lov asasínů, tak kde pak seš, pojď sem, mě neutečeš. Mě nezdrhneš, oh, počkat, co to tady je za komando, tohle na mě neskoušej, hele jo. Asasíni blázniví, takhle by to nešlo, hoši, jo, takhle to na mě nefunguje. Ne, nechte toho, uklidněte se, blázni. Hele jo, asasíni, uklidněte se, nestřílejte na moje templářské spojence. Vtipný by bylo, kdyby předek tohodle, už jsem zapomněl to těžký jméno, omlouvám se, byl Ezio Auditore, tady budoval asasínské základny a já mu to všechno zničil. Zdrháme asasíni na dohled. Padáme, tenhle týpek je hustej s těma barilema. O, ty karoso. Dobře, jsme jim to nandali. Ústup asasíni,